in water, chimps will drown. Jdi pryč, my chceme písničky, ok. Life could be a dream, life could be a dream. Vzhledem k aktuálnímu hitu Subatonu, nebo jak se to jmenuje, a tady těch věcí, tak si myslím, že je to vlastně naprosto ready, ne? Že bych jenom tady zapl, vole, kameru, pustil vám nějakou hudbu a pojede to tak dlouho, dokud mi budete posílat peníze. To víte, ne každý si doma může zapnout stream, takže pokud chcete, aby ten můj stream jel, že jo, tak mi za to budete hezky platit. Já tady teda nebudu, já půjdu s klukama na pivo, protože když budu vydělávat tady, vole, těžký love, tak je přece musím někde utrácet, ne? Takže se domluvíme takhle, co vy na to? Může být, ne? To zní dobře podle mě. Budete to mít jako takovej jukebox. Já vám tady dám takovou tu, vole, ptákovinu, že si můžete pouštět vlastní videa a písničky a budu někde na pivu a vy mi za to budete platit. Protože ne každý má doma internet a může si pustit tu písničku sám, že jo? A kdyby ty nemůžeš jít jenom tak na YouTube, nemůžeš jenom tak jít na YouTube a pustit si písničku, musíš si pustit tady, že zaplatíš na tom streamu. Hele, Lidl podle mě nemá rajec, on nedistribuuje tady tyhle ty věci. Já se podívám na cenu normální vody. Aha, chcete vidět něco úžasného? Otevřeš si Lidl, napíšeš voda. Jakou vodu si dneska obuju? Ty vole, můžu spát i na vodě, vodní polštář. Kámo, ty napíšeš voda a najde ti to prostě boty a polštář a židli, vole, nábytek a lepící pásku. Elektrický vysavač a on nenapadne, že bych fakt chtěl prostě jako se napít, třeba, vole. Když máš v Lidlu žízeň, tak si musíš koupit vodní postel a rozříznout ty. Vypít vodu z ní asi. Tvůj jungler je 1000 LP Nida OTP. OK. Já teda vidím, že můj jungler je 0 LP, ale OK. 0 LP. Já mám takový pocit, že Tapek hraje kartáče na midu. Ne, kartáče na botu, to znamená, že je to Irelia mid, pravděpodobně. Vítej v Brnu! Asi je to Irelka na midu. Nechápu, profesor má naprosto jasno. Jejich top laner je začátečník z Mundo. Enemy mid laner je smolář a ještě zranitelný laner. Tam začátečník kartu, začátečník rakana. Podívej se na nás, vole, jak jsme zelení. Jak jsme zelení, vole. Borec se Sinjet, ne? Sice je trochu tulák a zrovna se probudil, ale dobrá vize. Jo, tady o tomhle týpkovi raději, vole, vůbec nic nikdo neví. Já jsem dobrý farmář, taky probuzený tulák, ale miluju Akali, jo. Podívej, agresivní na lince, vysoký poškození, ty vole. Ničitel věží, chápeš to, ničitel věží? Už jsme víceméně vyhráli, jako. Vůbec nevím, co se tady řeší v té hře. Jsme vyhráli tradík, ty vole. Level 1 do Irelky. To snad nikdy nestalo předtím, ty vole. O, kurva. Nemám nakoupíno. Jsem se trošku, vole, unáhlil. Tej pěkně, vole, pomačkal, dobře. Ta Irelka je taky challenger jungler. Maria, tak to bych neměl strach. Challenger junglery snídám, vole. I bez ultimátky. A teďka vezmeme ten Oblivion Orb. Vezmu to raději než armor, protože tam mají docela dost AP damage. Ale on má lifesteal, Mundo má spoustu healingu. Bude to dobrý nákup tady. Break gank, akorát už jsme zabili Munda třikrát a ostatní zatím nic. Dobrý. Nevadí, s tím si poradíme. Já fakt koupím ten a Riftmaker, protože ty fighty budou hrozně dlouhý a budou mít tři dost tanky championy. Možná teoreticky Divine Sunderer by tady nebyl úplně špatný, ale uvidíme. Problém je hlavně na tom botu, no. Okej, okay, backneme to zpátky. Máme Ignite z Rakana. Ultimátku od kartáče taky. Takže mě nemají jak dorazit. A jdeme proti. A já vím, že tady není sama.
kurva. Jedna vteřinka mi chyběla. Jedna vteřinka do shroudu, šel jsem moc brzo. Já jsem doufal, že to stěnu ještě zašroudovat. Ale to nevadí, na mě nebyla žádná velká bounty. OK, zvem killaček. A chtělo by to zkusit sebrat ten shutdown na Kartusovi, což je poněkud komplikace, protože nemám ten Naked Belt a ne Raw Flash. To znamená, že jediný způsob, jak iniciovat, je Ečkem, někde by na druhou stranu, chápeš, jo, že vlastně. To je nice. Easy, já nechtěl proto nic používat. Já můžu dostavit celou zonu, což úplně není nutný, takže zkusíme koupit jenom ty penetrační boty. Pravda, že zas tak moc magic damage nemáme. A tím pádem každá penetrace navíc je dost hodní. A jdu reset. Laport furt budeme mít, 1v1 do té Irelky už bychom teďka mohli zvládat vzhledem k tomu, co máme za nákup. Ale furt to není úplně automatic win, když netrefím Ečko, anebo vyflashuje R2, tak nemám dost damage. Ten double lifesteal build je extrémně silný 1v1 a je poněkud slabší v těch dlouhých fightech, což jste mohli vidět teďka, že jo. Nope. Ah, škoda. Oh, to jsem přecítil. Já jsem si nevšiml, že už má stopuče. Ale proč si ta Zeri nekoupila klidně jako první ten botrk? Jako proti těmhle targetům. Já jsem mu chtěl dát jenom tady tohleto kombo a utíkat pryč, ale on by mě z té zabil na kartáču ultimate, protože já neměl zony, fightit bez zony a takhle nemůžu. Nebylo chytrý ode mě. Shit, to nebylo dobrý. Já měl dávat R2 dovnitř, ne ven. I když Jerek to docela hezky zahrál teda teď. No, tak dobrý, už jsem se lekl. Tak, jako, jak nefarmím, tak jsem úplně hrozně behind teďka na prachy. Jsem umřel v jednom krautu. To mi nevíde. Dostal jsem spoustu CC, ale jako... super moc nezahraju tady, no. Jsem mohl zkusit dát tu R1 proti němu, ale já bez zóny tady prostě v tomhle prostředí jako fakt nemůžu hrát. Oh,
Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divnej. Oh shit. Nakan bloknul ten Shurelia. Teda ten Shure. Jsem přemýšlel Shuriken a Irelia je Shurelia, ale Shurelia je úplně jiný ten. Na dobrání bázi. Too much. Zkusil jsem to burstnout, ale... Měl jsem počkat až podvěž. Já jsem ji chtěl zabít dřív, než přiběhnou ostatní. Jsme víceméně vyhráli, jako. Vůbec nevím, co se tady řeší v té hře. Jsi hrozný švá proti té hře. Double lifesteal je to fakt těžký zabít. Nebo jako kdyby tady s tím full damage buildem. Když jde na sideline, to zabije snad jenom Tryndamere nebo něco takovýho.